Kde je Filipek? Ku. Kde je Filipek? Kde jsi? Filipku? Ku. Tady je. Ku. Ha, ku. Kde je Filipek? Ku. Kde jsi? Filipku, kde jsi? Ku. Filipku. Ku. Kuk. Je zinkotky. On se nám tak schovává. Ku. Filipku. Na šáteček. Kde je Filipek? Ku. Já. Kde jsi? Ku. Da, ku. Schováváš se, jo? Ku. Ku. Go.